Den, Patrik Mezera, TVSFC, dneska jsme si tady vybrali hráče Banovce. Martina, dobrý den. Den. Tak vy jste přestoupil z ročníku 17 do 19, takže první pocity? No, takže u 17 jsem byl velice spokojený, je tam strašně dobrá parta, musím kluky pochválit, jak tam prostě pracují na sobě a prostě makají. A v U19 prostě je to tam rychlejší, ta soutěž o hodně a nehraje se už tak po zemi, ale hraje se spíš na výsledek a to je prostě důležité. Právě jste tam přestoupil, myslím si, že přes minulý týden, takže a hned jste hrál základ, takže hned vlastně z Moravskoslezské ligy dostal státní, je to velký skok? Tak určitě ano, ale ti hráči, kteří tam hrajou, jak už jsem říkal, prostě nehraje se na odvedenou hru, ale na výsledek. No, vy pocházíte z města Albrechtice, hrával se tam nevím jak dlouho, takže něco nám řekněte o tam, jak to tam chodí. Takže v Albrechtici se začínal vlastně od přípravy, že jo, trénoval mě, já nevím, jestli jmenuje ten trenér teď. No, který už jako zemřel, to mě hodně mrzelo, ale to už je teďkom daleko od toho a jsem tady prostě a budu na sobě pracovat, abych se dostal co nejdál. No ještě, určitě byste si chtěl zahrát na tomhle stadionu, takže teďka už přece jenom jste blíž, takže řekněte mi prosím vás, kdy byste si zahrál, co byste udělal pro to, abyste si mohl tady zahrát před zaplněným stadionem? No tak jako pořád na sobě pracovat, že jo, ale já tady prostě nechci hrát, já nevím proč, ale nechci tady hrát. Mě se líbí stadion na Stamford Bridge a prostě